Druhá listopadová neděle. Ve Starém Podvorově se po obědě vydali ženy s upečenou dobrotou, muži se vzorky vlastního vína do místního kulturního domu. Na sousedské posezení je každoročně zvou zaměstnanci obce v čele se zdejším starostou. Je to už taková tradice, kterou vlastně navazujem. Slouží to k posezení jako spoluobčanů. Už je listopad, období klidu, takže v podstatě lidé mají možnost si posedět. Většinou bývá tradice, že se už přinesou svoje nějaké mladé martinská vína a donesou něco, co si upekli doma, nějakou buchtu nebo tak. Děláme akci pro všechny občany vlastně naší obce a je to z toho důvodu, že opravdu v průběhu roku není toho času, kdy si lidi můžou posedět a povykládat. Tak na programu je samozřejmě vykládat si navzájem, ale také zhrnutí v podstatě toho uplynulého roku v obci, co se stalo. Do budoucna se plánuje teda samozřejmě udělání parkoviště a zpřístupnit ten zadní vchod samozřejmě po chodníku z ulice Radniční. Starostové se tady sešli hned tři. Domácí pořádající, druhý podporující a to Zdeněk Brhel ze sousedního Nového Podvorova, který přijel také přátelsky posedět a třetí zpívající. S prušáneckou kapelou Starých časů, která celé odpoledne hudebně doprovázela, hraje a zpívá tamnější starosta Lubomír Zahradník. Takovouto hudební produkci měli ve Starém Podvorově letos poprvé. Sousedé nejdřív jen poslouchali, ale při známých textech a melodiích se rádi rozespívali. Společně se potkat a popovídat si je podle nich vždy dobré. Chodíváte pravidelně na přátelské posezení? No jo, mi ano. A pokaždé přinesete něco dobrého, napečete? Určitě, určitě. Co vy jste konkrétně přinesla? Kremeše jsem donesla. A vy? A já mrkvance. My tady, naša nevěsta, já už nepeču. Takové, že to jsou rohlíčky vánoční, a i nevánoční. Jsou nadívané oříškama, může to ochutnat. Myslíte si, že je dobré, když se sousedí potkávají? No, je to krásné. Ale je dneska jaký málo. My jsme rádi, že máme tak mladunkýho starostu, hezkýho a hodnýho. Příjemný chlapec a fakt je to tu krásné. Za každou starosti něco. Já jsem 30 let bydlel v Kyjově a teďka se vlastně stěhujeme sem zpátky do Podvorova. Tak já si myslím, že to je důležité, aby se potkávali, aby se viděli, aby měli spolu, mohli pohovořit, prostě vzděli si ty své starosti, problémy a prostě takhle spolu žili. Mladí nemají čas, všichni jsou na počítačech a je to zapotřebí, aby ti to starší lidi se takto nebo scházali. A dokážete se potkat i mimo to, že to zorganizuje obec, potkáváte se, chodíte po besedách? Ano, určitě, ano. My jsme kamarádky. My jsme pořád a každý den aspoň telefonem, když ne návštěvu. No měli by se potkávat pořád, a i venku, nejenom tady. No. A je to vždycky o tom, že jsou tady starší nebo chodívají i mladší? No ty starší už hodně ubylo. Už je tady začíná být nová generace, no. Ti starí už tu nejsou, bohužel. A já už jsem pomáhal mezi těma, co odešli. Letošní setkání bylo zpestřeno také tím, že právě k tomuto datu staropodvorovští oficiálně otevřeli novou přístavbu kulturního domu. Tato část vlastně v objemu asi 5 milionů 120 tisíc je vlastně převážně více jak 80-90% financováno z rozpočtu obce a 600 tisíc bylo vlastně využito z vlastně obec v roku 2013 získala bílou stuhu v soutěži o vesnici roku, takže částka 600 tisíc korun padla vlastně i na tuto přístavbu. Právě peníze získané v akci Vesnice roku byly použity na výstavbu bezbariérového vstupu do budovy. Nedělní návštěvníci si tak nenechali ujít možnost vše si podrobně prohlédnout. Dřív vstupní prostory byly na začátku ze předu kulturního domu, kde nebylo zrovna nejbezpečnější ten vstup jako z hlediska, že tam se nachází hlavní komunikace, takže vstup je směrovaný ze zadu, je tady vlastně šatna, krásná, veliká a sociální zařízení. Mimo to ještě v suterénu vznikl vlastně prostor pro takové, by se říct, schozovací místnost, je to možné i pořádat semináře, zhruba 35-40 lidí, takže vlastně obec tím získala další vlastně prostoru pro menší formy setkávání. Dneska je právě ten den, kdy vlastně je všechno je tak, jak by mělo být, sice máme ještě nějaké dodělávky, nějaké drobné věci nestavebního rázu, spíš co se týká do vybavení, co se týká funkčnosti a provozu schopnosti toho zařízení, v podstatě je už všechno hotovo. Kromě místních
přijíždí na setkání do Starého Podvorova také rodáci, kteří dnes žijí jinde. Jedním z nich je profesor lékařské biologie Augustin Svoboda z Brna. Láska k rodné vsi ho dokonce přivedla k myšlence zmapovat zdejší historii. Nemůžu vynechat takové setkání, protože to je pro mě další inspirací a tak si upřesňuji obraz o té historii a vlastně na druhé straně cítím se mezi nimi velice dobře, tak to je hlavní důvod. Přece jenom ty vzpomínky z mládí, setkání s těmi lidmi mě evokují ty vzpomínky a myslím, že to je komponent, který člověka dělají šťastným, když má teda kamarády, vrstevníky, anebo lidičky, zkrátka lidičky tady z té vesnice, odkud pocházím. To je, myslím, ten hlavní zdroj radosti. Vy jste se pustil do mapování historie zdejší obce. Proč? Z jakého důvodu? Inspirovala mě k tomu moje maminka, která měla tady tu historii v hlavě. Znala tady samozřejmě všechny lidi, ale ku podivu si pamatovala i jak jsou staří, kdy chodili do školy, s kým chodili do školy. Když jsem mi tak poslouchával, tak jsem si to pamatoval. Pak teda mě napadlo, až už jsem končil práci, že by to bylo dobré to trochu seřadit. A tak je jméno profesora Svobody mezi dalšími autory knihy o Starém Podvorově. U dobré kávy, vína, bábovky nebo hovězího guláše se staropodvorovským sousedům sedělo příjemně až do setnění. Někteří si s kapelou starých časů dokonce zatančili. A příští rok se přijdou nebo přijedou společně pobavit už po 14.